Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Před letošním ročníkem za mnou parta mých výborných přátel přišla a oznámila mi, že je potřeba udělat změnu v moderátorství, ale že by ode mě chtěli přednášku. Tak jsem pak přemýšlel, jestli to bylo povýšení nebo degradace. A jak to v politice bývá, došel jsem k závěru, že, že to byla degradace povýšením. Zároveň teda vím, jak náročné je zde publikum, tak jsem si říkal, jako, čím vás nadchnout. Pak jsem to lehce snížil, že by mi stačilo vás zaujmout a pak jsem si říkal, že mi bude stačit, když potom třeba bude nějaká otázka. Tak uvidíme, jestli i to se podaří. Zároveň teda deklaruji, že se nemám pro vás prezentaci, což možná tady bude trošku překvapení. A zároveň se pokusím o, a tady budu potřebovat vaší spolupráci s imaginací, o lehce improvizované, lehce dramatizované vyprávění. E, jo, zapomněl jsem jednu věc, pardon. Pro ten příběh, já jsem to původně chtěl udělat jako příběh svatopluka kuřátka, ale pak jsem si říkal, že vás nebudu zase nechávat o tom příběhu rozhodovat tolik. Ale na začátku je důležité, jestli chcete poslance digitálně kompetentního a přemýšlejícího, anebo poslance, který není digitálně kompetentní a nepřemýšlí. Tak si to chvilinku rozmyslete a já vás nechám zahlasovat. Nemusíte teda rozsvědce světla, ale. Kdo chcete, prosím, poslance digitálně kompetentního a přemýšlejícího? Děkuji. Kdo chcete poslance, který není digitálně kompetentní a nepřemýšlí? No a pak ty volby nemají dopadat, jak dopadají, že? Naštěstí teda většina z vás si zvolila toho digitálně kompetentního a přemýšlejícího, tudíž můžu hrát sám sebe, že? Každé ráno, nebo každé teda úplně ne, poslanec přichází do práce. Tady jenom scénická poznámka, čekal jsem lehce sarkastické ušklíbnutí, ale přichází na recepci, kde vyndává svou čipovou kartu. Všimněte si, že tento poslanec ví, že je čipová, byť teda neví, kterou generaci ten čip má a co vlastně všechno umí a neumí a jak je bezpečná. A přichází k turniketu, kam ji přikládá. Jo, zapomněl pozdravit. Dobrý den, Dobrý den. Dobrý den. Na recepci máme dámu a pána, mimochodem hlasy v celém příběhu budou naprosto smyšlené a náhodné. A jak tak prochází tím turniketem, tak přemýšlí nad tím, co si vlastně všechno na tu čipovou kartu během dne zaznamená, co o něm kdo bude vědět. A mimo jiné se nebude divit, že ho to občas dovnitř nepustí, protože když vycházel, tak si zapomněl odpípnout, a ku podivu ten systém ví, jestli teda má být vevnitř nebo nikoli. Přijde k sobě do kpáře, kde teda taky přikládá kartu na uh, dveře, což je Což je mimochodem strašně důležité, protože pokud jste sice přemýšlivý a digitálně kompetentní poslanec, ale zapomnětlivý jako já, tak se vám občas stane, že před těmi dveřmi zůstanete stát, neptu tu kartu máte vevnitř v té kanceláři. Jo, a mimochodem jsem si zapomněla Sako teda dneska. Tak. Poslanec obvykle začíná teda tím, že krom toho, že si dá čaj nebo kávu, tak otvírá svůj notebook, do kterého se přihlašuje dvojím ověřením. Což samozřejmě už o toho ověřování přemýšlí nad tím, co tam má tak důležitého, že to po něm chce to dvojí ověření. Teda mimochodem, to první uh, heslo vám tam zadá IT poslanecké sněmovny nedá se změnit. Je to teda PIN, respektive dá se změnit jenom tak, že přijdete k ním, tak si jako vlastně vždycky říkám, co je to za bezpečnost, když to moje heslo ví jako někdo jiný a já ho vlastně nemůžu upravit. Pak to teda máme otisk prstu. A zase ten kompetentní a přemýšlivý přemýšlí, jestli teda si tam má nechávat to přihlašování pomocí toho otisku prstu, nebo jestli si to měl nastavit heslo, nebo pin, nebo, nebo, nějaký znak, protože máme dotykové teda notebooky. Pak se přihlásí obvykle do svého mailu, což znamená zděšení, takhle chvilinku odloží ten notebook, a protože vám tam samozřejmě naskáče spousta e-mailů, a to nejenom těch, které jsou, Řekněme nějak obsahově zajímavé, ale pak třeba teď, protože projednáváme poplatky u české televize a českého rozhlasu, tak většina e-mailů, které nám chodí, je totožný ten samý, jenom s jiným podpisem, protože je automaticky generovaný. Uh, což není jako potom neúcta k voličům, ale já si tam prostě nastavím pravidlo, které mi všechny ty ostatní už filtruje a přečtu si ho jenom jednou. A s dovolením tedy na všech těch asi zhruba 250, co přišly za poslední chvíli, neodpovídám. Což potom může možná působit zvláštně, ale je otázkou, jestli ten, kdo použil tu, ten generovaný e-mail, opravdu očekává, že, že, budu odpovídat na ten e-mail. Když se tedy poslanec, uh, jak si probere svými e-maily, tak obvykle potom následuje to, že teda odchází do sálu. Já sedím na troj... Teda ne, že bych seděl na třech, ale ať to mám trošku jako u sebe. A první, co ten přemýšlivý udělá, je, že se nepřihlásí do systému, protože ve chvíli, kdy je čas a začnou všichni se tam schromažďovat a přijde předsedající, tak obvykle teda... Vážené poslankyně, vážení poslanci, všechny vás tu vítám a pak řekne kouzelnou větu. Aby byla zaznamenána vaše účast, tak vás nejprve odhlásím. Což je jako věta, která musím říct, že mě na začátku poměrně překvapovala. Na druhou stranu zase, pokud aspoň trošku rozumíme systému, je to v podstatě jenom restart na začátku, abychom měli jistotu, že to, co do toho systému vstupuje v tu chvíli, odpovídá té realitě, která v tu chvíli v tom sále taky je. Takže veme svou čipovou kartu, zasune, si, zasune ji do hlasovacího zařízení Uh, pokud se neodhlásí nebo není odhlášen, tak v systému se bude tvářit od této chvíle, že je přítomný bez ohledu na to, jestli v sále je nebo není, jo? což je taky taková jako zajímavost. Mimochodem, tohle má pak uh, ještě jedno takový zajímavý jako kontext, že tím, jak se to ukládá do toho systému všechno, tak vy potom si u každého profilu poslance nebo poslankyně můžete zobrazit, uh, jakou má účast na hlasováních. Jo? Bývá to jedna z oblíbených, co potom redaktoři občas uh, čas dávají do svých denníků. Mimochodem je to jenom účast na hlasování, jestli ten člověk jako většinu dne strávil v místnosti nebo nikoli, je celkem jedno. No a tady zase taková zajímavá odbočka, musíte přemýšlet nad tím, co v tom sále trochu děláte, protože celé zasedání je streamované. Což když se rozlíhnete po sále, tak vidíte, kde jsou kamery a taky víte, jak moc dobře jste nebo nejste zabíraný v průběhu toho zasedání a je to stream video, tak samozřejmě taky přemýšlíte nad tím, jestli se někam ukládá a, a jak dlouho a jestli to pak jde dohledat. No a podíváte se na digitální tabule, které tam máme. Ty teda ani pro toho přemýšlivého poslance už nejsou zajímavé, protože digitální tabule vlastně nám nepřijde až tak zajímavá ale koukne se teda na tu tabuli a zjistí, co bude ten den projednávat. A říká si, no tak máme tu aktualizaci přijímacího řízení na střední školy. A tak si tak lehce vzpomene na tu situaci, kdy jako seděli, teď už bohužel s bývalým ředitelem CERMATu, a říkali si, a stihneme to za ty tři měsíce, které na to, jako když to do toho legislativního procesu dáme, a zjistíte, že i když jste přemýšlivý a poměrně digitálně kompetentní, že vám nakonec vlastně nezbyde nic jiného, než se spolehnout aspoň trochu na to, co vám ten ředitel Cermatu řekne, jestli to stihne nebo nestihne. A drobná odbočka tam začnete přemýšlet, co všechno je vlastně potřeba udělat, na co všechno je to jako navázané a jestli teda, když vám ten ředitel říká, že to stihne, jestli to aspoň trošku reálné je a vzhledem k tomu, že víte, že je ajťák, tak předpokládáte, že vám dává kompetentní odpověď. A pak se docela v chvíli mi bavíte, když někteří, které považujete za trošku méně kompetentní, komentují některé porodní bolesti systému. Mimochodem, kdybychom se občas nepři, jako jak to říct. Nepřijali to, že všechno má své porodní bolesti, tak možná některé systémy nemáme doteď. Pak se podíváte dál a máte tam digitalizaci stavebního řízení. A tam taky lehce zbystříte a říkáte si, jestli se to jako dá nebo nedá stihnout. A tady já, abych byl aspoň trošku politicky korektní, tak nebudu teď komentovat některé průběžné diskuze, které se kolem toho vedly a předpokládám, že víte, jak to dopadlo a, a, a že se to bude muset ještě řešit. Původně jsem přemýšlel, jestli mám zabrousit na téma digitalizace ve zdravotnictví, což by tam mělo svítit taky a musím říct, že už jsem to na té tabuli vlastně očekával daleko dřív, ale dozvíme se, že to tam svítit snad brzo bude. Pak tam máte třeba korespondenční volbu a přemýšlíte vlastně celou dobu nad tím, jestli byste vedli stejné diskuze nebo ne, kdybychom tam měli elektronickou volbu. Tedy volbu nikoli papírově, byť vzdáleně, ale, ale rovnou elektronicky. Jestli by to bylo bezpečnější, nebo to nebylo bezpečnější. Jestli by se přihlásilo víc lidí, nepřihlásilo víc lidí. A u všech těch věcí nesmíte zapomínat na to, že pořád máte v té populaci lidi, kteří prostě digitálně kompetentní, nejenže nejsou, ale někteří nechtějí být. A musíte přemýšlet nad tím, do jaké míry ta cena zajištění nedigitální alternativy je přijatelná nebo není. A upřímně, to je vlastně většinou jako politické rozhodnutí, nikoli odborné, nikoli jako kompetentní ve smyslu digitální kompetence. No, pak zahlasujete, nebo respektive dochází už k hlasování o programu, respektive nejdřív schválíte ověřovatele, pak si myslíte, že jdete hlasovat o programu a přihlásí se někteří nejmenovaní kolegové a opět nebudu parodovat ani hlasově. A začnou svůj proslov a vy teď chvilinku sedíte a přemýšlíte nad tím, jestli ta umělá inteligence, ta generativní, už má dostatečně jazykový jako vzorek pro to, aby byla schopna generovat i některé neúplně tradiční proslovy které třeba nemají tradiční větnou stavbu, míchají více jazyků a, a tak vám to tak jako běží hlavě a možná vám to trošku jako brání v tom se zbláznit z toho, co, co byste jako slyšeli. Teď jsem byl politicky nekorektní, omlouvám se za to. No a pak nastoupí druhý, jehož proslov je taky poměrně obvykle dlouhý, a tam zase přemýšlíte nad tím, že ta umělá inteligence přece pro generování těch textů má nějaké jako etické normy, že něco nedovoluje jako vygenerovat. Tak pak si říkáte, tak možná tahle osoba si to přece jenom jako píše sama, vymýšlí sama, protože přece ve standardní třeba ChatGPT by mi to vlastně jako nemělo, nemělo tohle vyhodit. A pak u dalších a dalších proslovů přemýšlíte nad tím, jestli vlastně ten poslanec a poslankyně tam jako má nebo nemá smysl, protože nejen, že ten, ta generativní umělá inteligence umí vymyslet ten proslov, který pak někdo umí přečíst, ale dneska už vlastně umí i napodobit tu jeho podobu, ten jeho hlas. A pak dojdete k závěru, že zatím se to snad možná nevyplatí, protože přeci jenom ta, ten výpočet je poměrně ještě jako drahý a náročný a možná se ještě pořád vyplatí víc tam poslanca toho poslance a poslankyně. No a pak jedna taková perlička, když už jdete k tomu hlasování, podíváte se samozřejmě dopředu na předsedy a předsedkyně těch poslaneckých klubů, aby náhodou jste nezazmatkovali, nezahlasovali trošku jinak. Pak teda něco zmáčknete, odhlasujete. A zajímavé je, že když na té tabuli vidíte ty výsledky, jak občas se stane, že někdo se viditelně spletl a hlasoval jako lehce jinak než jeho klub. A pak následuje taková zajímavá situace, přijde k tomu pultíku a říká, stává se mi to jednou a teď je otázka, jak často tam chodí, ale uh, informace na Světině neodpovídáme vůli. Hlasoval jsem pro, na Světině mám proti. A teď záleží na tom, jak důležité je to hlasování bylo, přepak buď spochybní nebo nespochybní hlasování a my hlasujeme znovu. Proč to říkám, že za, na této situaci je vtipné to, že je velmi málo pravděpodobné, že ten systém zaznamenal hlasování jinak, než ten poslanec nebo poslankyně ve skutečnosti hlasoval? Přesto všichni víme, že to je taková hra, že je potřeba opravit to hlasování a tak zvedneme ruku pro spochybnění hlasování a hlasuje se znovu. Co tím že jsem chtěl říci je, že ten kompetentní a přemýšlivý poslanec se s tou digitální kompetencí vlastně potýká na spoustě míst, kdy možná ho to občas trošku brzdí, protože když jako přemýšlí nad všemi kontexty, konsekvencemi, tak někdy může mít oprávněně strach, někdy možná ho to jako zaseká i do úvah, které by v první chvíli neměl, Třeba u těch přijímaček, možná kdybychom tehdy domýšleli úplně všechno, tak dneska není digitální přijímací řízení. Buď to bude možná teď znít paradoxně. Druhá věc je, že ten přemýšlivý by měl skutečně vážit, co říká, protože jen konzistence názorová ho vlastně bude chránit před tím, že když pak nějaký deepfake vyleze s jeho AI videem, kde bude říkat něco jiného. Tak pokud si většina lidí řekne, to je zřejmě nesmysl, tohle by ten člověk nikdy neřekl. Tak je to jako jeho výhoda. Všem to musí právě vědět, že co vlastně ta generativní umělá inteligence je schopná vytvořit nebo ne. Já doufám, že. To, jak jste si vybrali ty digitálně kompetentní a přemýšlivé poslance a poslankyně, tak se netýká jen jejich klasického pracovního života, ale i právě tím, když přemýšlí nad věcmi, které možná v tu chvíli nevypadají, že digitálně nutně musí být, protože někdo zase říká, že přidáme digitalizaci, aby to všechno trvalo déle, což se taky občas v tom státě paradoxně stává tak přemýšlet nad tím, jestli ta digitalizace je skutečně ku prospěchu věci. Jestli usnadňuje život. Mimo jiné, já jsem tu vzpomínal pana bývalého ředitele CERMATu a jsem rád, že vedle ministerstva zdravotnictví teď výjimečně za něco pochválím, protože oni jsou jedni z těch, kteří s daty obvykle pracují a jejich úvahy jsou na základě dat tak třeba po dlouhé době jsem zažil to, že nejenže ministerstvo školství díky CERMATu sebralo data, ale dokonce s nimi pracovalo. Protože úpravy v přijímacím řízení, které se chystají, jsou skutečně na základě toho, co se v tom systému dělo. Takže například to, že teďka byly tři způsoby přihlašování, a to plně elektronický, plně papírový a takzvaně hybridní, a ukázalo se, že ten hybridní vlastně přidělává ředitelům nejvíc práce a zároveň ho využívá minimální počet těch uchazečů, tak ne pro teď následující, ale přes rok bude tenhle, ten, tenhle ten prvek z toho zákona vyňat a bude se podávat přijímací řízení buď plně papírově nebo plně elektronicky, nebude i už hybrid mezi těm. Jo, to je jedna, jedna, z těch věcí. Když jsme se bavili o počtu přihlášek, jestli se má teda zvýšit ten počet ze tří nebo ne, no tak se ukázalo, že většina přihlášek je uspokojena již v prvním kole díky nastavování priorit. To znamená, že ten systém ukázal, že čtvrtá a pátá kdyby byla, tak ale zase do toho systému přináší příliš, velkou, příliš velký zmatek, příliš velkou náročnost vlastně pro ty školy, že se to nevyplatí. Jsem připraven odpovídat na otázky. Chtěl jsem, abyste aspoň trošku viděli, kde se poslanec nebo poslankyně může s digitální kompetencí potkat. Doufám, že bylo patrno, kde to je výhoda a kde nevýhoda možná. A já pevně doufám, že ještě chvíli přesvědčíme národ o tom, že místo nás tam nemusí sedět uměle vygenerované mluvící hlavy. Děkuji vám za pozornost. Tak děkujeme panu poslanci Berkimu za jeho prezentaci. A teď je to na vás. Doplňující otázky, ptejte se. Přiběhneme s mikrofonem, jenom se přihlašte. Žádné otázky nejsou. Já bych se zkusila zeptat zlepšení těch kompetencí, pokud nejsou dokonalé v případě poslance nebo poslankyně, to je na něm samotném nebo existuje nějaký systém podpory zlepšování těchto kompetencí? Záleží vlastně na samotném poslaneckém klubu, jestli to vyhodnotí, že chce mít jako své poslance a poslankyně kompetentní. Ale třeba zajímavá zkušenost je, kancelář poslanecké sněmovny nám dělá školení v bezpečnosti práce s informacemi. Já jsem tady narážel na to dvouúrovňové ověřování, ale třeba jedna z věcí, kterou si většina z nás neuvědomuje, jak máte pocit, že jste v tom bezpečném prostředí, tak občas se vám stane, že odejdete v průběhu některých dlouhých povídání, například na kávu s tím notebookem, pracujete na něm v té kavárně, kde mimochodem nejsou chlebíčky za 3,50. To, to bych chtěl jenom upozornit. No a pak najednou je hlasování a vy musíte odběhnout. A teď přemýšlíte nad tím, jestli teda zaklapnete ten notebook, vemete si ho a běžíte s ním, nebo ho tam necháte. Teď se přiznám k něčemu, co když tak vystřihnem, ale já jsem jeden z těch, kdo bohužel občas ho tam vlastně jako nechá, protože nepřemýšlí nad tím, že to prostředí zas tak bezpečné není a zůstane tam vlastně můj, můj notebook, který je otevřený. Já tam teda nic jako tajného nemám, ale třeba hloupě, přestože jsem digitálně kompetentní, mi nedojde, že si k němu někdo může sednout a z mé e-mailové adresy odeslat ledasco. Osměrala jsem vás k dalším dotazům. Tejte se, s čím se potýkáte vy. Tamhle máme dotaz úplně vzadu. Poprosím kolegu velkou strpení, jenom abychom se slyšeli. Dobrý den, já mám otázku k tomu, co jste teďka řekl. Proč to děláte, když víte, že to je špatně? No, to je velmi dobrá otázka, protože uh, jsou občas věci, které jsou natolik jako triviální, že vás vlastně v první chvíli vůbec nenapadnou a přiznám se, že... Uh, vlastně jsem jako fakt předtím nepřemýšlel nad tím, že si někdo k tomu sedne a může poslat e-mail, protože jinak jako informace, které mám já v notebooku, jsou normálně veřejně, na internetu, protože všechny sněmovní tisky v zásadě tam jako nemám nic tajného. A je to hloupost. Je to fakt jako hloupost. Jo? A až díky tomu, a když jste se ptal na to školení, že jsme na tom školení se seděli, mi to prostě jako došlo. A minule, když jsem odcházel z kanceláře a seděl tam třeba jenom můj asistent, tak říkám, a zase, všimněte si, jo? tebe nepovažu za nebezpečného, dovolím si to jako protože jsem líný, když to jako odhlásím, budu se muset znovu přihlásit. Jo, ale takový mohle hloupost mi potom můžou vznikat velký průšvihy. Ale chtěl jsem ukázat, že ten přemýšlivý znamená, že si v nějakou chvíli třeba jako uvědomíte, že to je kravina a nebudete to dělat. Ještě nějaké otázky? Tady máme ještě otázku jednu, prosím. Co se stane, když budete hlasovat jinak, než jako předseda klubu vám řekl? Je to fakt záleží na tom, potom jestli. Můžete o místo ve výboru třeba nebo. No, ne, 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 ne. vůbec tak hlasovat. V zásadě vyslibujete, že nakonec máte vždycky to své vědomí a svědomí, podle kterého se řídíte. Já ale beru to, že diskuze uvnitř toho klubu a nějaký většinový názor toho klubu je jedna z věcí, která ovlivňuje to, jak nakonec hlasuju. Ale tady já jsem spíš narážel na to, že občas se ten poslanec opravdu splete. Jo, že prostě máte sérii hlasování, kdy typicky to bývá opozičně koaliční, to znamená, já nevím, koalice hlasuje pořád pro, opozice pořád proti a pak je najednou jedno hlasování, kde to je úplně opačně. Jo. Tak samozřejmě se stane někomu, že se zapomene a jede ve své červené nebo zelené jako linii a a je to pak spíš jenom, jak to říct, jako pro forma, jo? že aby mohla opozice třeba říct, že byla celá proti, tak ten jeden, který se spletl, tak je to potřeba opravit. Já jenom jsem na tom ukazoval, že zajímavé je, že vlastně všichni víme, že ten systém ve skutečnosti samozřejmě ukazuje to, jak ten člověk hlasoval. Nedochází k chybě na straně systému, ale dochází k chybě na straně člověka. A přesto se na ten systém vlastně vymluvíme formálně. Ono to mimochodem jinak podle jednacího řádu nejde.